Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série World War Z a dnes se podíváme na aktuální challenge tenhle týden opět na hard. Vzhledem k tomu, co tu máme, Hellraiser Exterminator, kdo pak si ho asi hodí, některého z nich, každopádně explozivky menší damage, OK. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko bude líbit. A my se posuneme směr na zombíky. Sit tight, Ben. Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down. Bacha na miny. The base commanders held security cards. So, we're searching corpses and uniform Zeke. That's most likely. Look. Appears to be deserted. They would have left mines. Look. Right. Nothing here. Landmines. A je skokan. Většinou bývá tam. Je tam. Something you should see here. Neřekneš. Ty chuligáne. Look. Right here. Aha. Perlice, dobře. Je. Loader. Something you should see here. Let's see. I got nothing. Chainsawa. Scout rifle. Aha, co jsi tu našel pěknýho? Look. Right here. I've got nothing here. Nemáš klíč? We got a man down. Špica. Tak to jsou v píči, ty vole. Vážně? Mě někdo odpálil. Pěknýho, nic. Giving you a boost. Gotta get quiet. What took you so long? Odpalte to, Claymore. From the outside. It's the only way to reach the bunker. Not getting through there without a demolition charge. Back it up. Deje. A je na vrchu schovaný. Advanced combatka. To vidím, že si asi... Velmi rychle svičnu zbraň za něco jiného. Aha, dobře, nesvičnu.
Bože, to je idiot. Daj sem tu kartu, kurva. No more lurker. Get back! Did we lose the key card? Myslím, že tomu klikání na tečko rozuměl dokonale. Už to běží. Krásně rozbili toho smraďochala, takže se mrdí. To je nice, já tam nemůžu vůbec střílet díky nim, tyhle. Zima. Zombici se dobře naspavnovali jako hnedka za náma. A že byste to zabili přede mnou. Hergot. Píče, já mám výbušnou. Aha, okej. Sekundaj. Davaj. To se mi k té výbušně hodí víc. Co to máme pěkného? Taktika dolů. Pěkně bouchejte, to je on čo. Come on. Ustřelíte mi je někdo? Jasně, chápu, ani piču, nasral, ustřel si je sám. Ano. Jdu si prvná B.
Krásně jako... se tam zabijte. Já proti tomu nic vůbec nemám. Jasně, já tady tu hromadku si můžu zabít sám. Proč to po mně běží až dolů? Asi se nemám radši ptát, co? Ano. Pire si z nich můžu dělat. Děkuji. Vidím, že na ně sereš. Já si... Už neprejdu. Já vím. A jako myslel jsem, že na ty hráče. A je to... Ne, na zombiky. Oni si medky ty rozebrali. Jo no, jeden mám. Je jich minus. Aha, MGL-ka. Look, right here. Tak, chainsawa a pitlik. Hop. Koma chrachtá ten bůl. Aha, OK, beru pistoli. Aha, OK. No. Come on, bitches! Tohle je lehká mapa, je na extrém, ale... A jo, mimo mě často. Ale prostě... Ty sypka, co tu chceš? Vlastně jo, já mám výbušnou pušku, ale nevím, jestli se to řekne jako výbušné nebo ne. Si to jde do minus 75%. Ale asi hej, co? Je tady někde samopal nějaký? Dole. Hamburger si z něho bulu dělá. Kde tam slyším toho grcače? Jako na ty zombi to ještě furt stačí. Bohatě to stačí, takže tady tohle se asi nepočítá. Kový vůžka, četvi.
Done. It's working. I've authorized the key I can use with any laptop. Get to the roof and radio for evac. The air defense grid is down. Dark. Something you should see here. Phoenix, we're coming to the roof. We need evac. Nic pěknýho. Kulomet. This'll keep the Zeke out. Automatka. Place the machine gun. Phoenix, do you read me? Phoenix! Fortifications! Look, right here. Come look at this. Aha, granatomet. Okej. Tu automatku hodím sem dozadu, aspoň ať nám to kryje prdele. Při ústupu potom. A jistě. Oh, battle rifle. Jo, to si potom dojdu. Get your ass over here. Copy, Alpha. On my way. On propadl texturou. A to jim nedá vůbec žádný debič. Dobře no, tak se kry. Asi jdu pro to SMPčko. A no, PDVčko. Ale... Tahni. Tady už nestojí nic, ne. A ty jsi tam nechal jde, no tak to ti dík, ty vole. Tak to si teda... Šup. Piče, já si tam dostupnu za tu retu a ono to má jedno... Jeden náboj, ty vole. Tak, tak to bylo fakt inteligentní jak svině. Oh, jebejt. Tak ty vole, zrovna na mě jebejt, tady v tomhle. Kde je tak ten kulomec tady má nikde? Ale to by už nejdává teď. Jo. Jako. Ale hej, no. Boku. Já, no. A z boku by trošku už... Možná jít, no. Můžeme tak do prdele. Proč je to zavřené? Nevím. Jestli klidně nechám explode. Konečně si můžeme koupit tu pištolku. Jep. Tak no je vždycky super, když máš za co ty modré utratit každopádně. No.
Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Toto byla aktuální challenge. Znovu se mi to nechci. Jojo, znova to nepůjdeme. Stačí jednou ten hard za týden. Nechám proběhnout statistiky. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Budeme pokračovat dále. Další týden, další challenge. A teďka se nám snad povede Moskva, nějaký extrémek, takže máte se na co těšit, každopádně Jeruzalém je hotový, New York je hotový, čeká nás Moskva, Tokio a Marseille. Na viděnou u nějakého dalšího videjka.